Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že skoro polovina z vás tady nemá odběr, takže určitě budu moc rád, když se ho tam dáte, aktivujete si rovnou zvoneček, ať vám neuteče žádné další video a zanecháte nějaký komentář, aby se video lépe šířilo. Díky! Ok, takže chtěli jste vidět moje nastavení, takže tohle je moje nastavení teďka. Tohle je moje nastavení. Tududu. Tohle jsem si zapl, tohle je prej dobrý, mít zaplý, tady to, NVIDIA Reflex Low Latency, jsem si zapl. Tady to mám takhle. A tady hud, 65%, Senska, hraju 800 dpi, by the way. Kontrol nepotřebujete vidět, zvuk. Keybindy, tady. Když tak si to stopněte, když jste se chtěli na něco podívat. Tady už jsou nepotřebné věci. Tak. A to je všechno. Dík za sala. To je všechno. Usouvené settings. Čete, až stejně vyhraju. Mě tady všichni sice nadáváte, jak jsou toxic, ale jste na streamu, to znamená, že se počítáte do tohohle streamu a to znamená, že když se pustí reklama, tak ještě z toho, že tady jste mám peníze. Nadávejte mi dál, já si nestěžu. Nadávejte mi dál, nemám s tím problém. Nadávejte mi dál. Vy tady zůstáváte. Bohužel, jsem tak velký fajn, že tak věci jako tohle vám nedochází. Mám aký brok, kámo. Nevystřelá brokovnice, půl sekundy a měl bych ho. Tik-tak, tik-tak. 118? Holy shit. Let's go. A, tady. Čum na to! Kurva! Nevidím nic. Kamu nešokvejvoj, prosím tě, nešokvejvoj hlavně. Ježiš. Beru kárhu od Milana. Pane, můžete nám říct, jak se vám podařilo zmiznout z povrchu zemského? Ježiš, kurva. Ok, bráško, jako já chápu, že season 3 nebyla zas tak dávno, ale nemusíš už tak hrát, kámo. Prosím tě, neoverbuild, je to public, kámo, je to public. Nehrajeme kráty. Kámo, někdy z nějakých lidí? Nevím, kam, proč to ty lidi dělají? Dostal se sám griefuješ, když overbuildíš, jak retard. OK. Ne. On má raketomet. Raketomet je ve hře, WTF? To ani nevím. Au, já dostám shiton. Já nemám matro hlavně. Počkej, popnu dva bigy. To má cenu, to jedna miníčka. Ne, no, mě to zničí, že? OK, dobrý. Raketomet a Scar, nádhera. Měl matro aspoň? Měl, nice. Vezmu si raketomet, let's go. Čete, chápete, já... Nevím, kámo, jak mám říct v 15 letech, jaký budu mít první auto v 18. Mohl, kdyby se z něj zeptal, jaký budu mít, jaký bych chtěl mít třeba někdy auto, OK, ale... Nevím. Čau, kluk to. Let's go.
Ty vole, dobrý tunel. Holy shit, ten tunel ale. Teda výtah. Teda výtah, sorry, misklik. Kam, teď jsem se trochu bál, nebudu hlát. Trochu jsem se bál toho, tý pumpy. Let's go to rovokladivo, to jsem ještě neměl. Jak to funguje? OK, zkolik to dává, nevím. Máš jediný raketomet, je iba jeden. Počkej, to fakt? Jak to, že je jeden raketomet? Surfer si to spletl do prdele. Oh, co to je? On má Ironmana. Pomoc. Au. Au, ice. Počkej, já mám nápad. Nevím, jestli mě tohle vyjde, ale mám možná nápad teďka. Jo, vyšlo mě to. OK, nice. Vezmu tady laser. Dobrý, vyšlo mě to. Čau na tarpy. Jestli myslíš vyvrátěním toho, že jsem mu teďka říkal, proč mě ptá na takovou věc, samozřejmě. Protože to je sračka, jak silně ta otázka za mě. Sorry, můj názor. GG. Outplayed, I guess. Bráško, nevadí ti. What? Já jsem mu dal hlavu, on byl na hit? Nestěžuju se. Je tady ten tejpek. Kamo? Tady je. Nevidím ho přes strom. Tak to mě nevyšlo moc. Ho, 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 já se skinu! Ne, to nechci. Tady je další tejpek rovnou. Na co bylo, jak tam čekal. OK, nice. Ještě dva. Vidím, no. Tak počkej, uděláme ještě jednu taktiku. Trefa do černýho, takzvaně. Moje taktika mi vyšla, let's go. Tak, kde se schovává? A! Pojď! Nice! Ne! GG! Měl sniperku? Nice, měl sniperku. Tak dám nouskou na posledního. Zkusit teda. Jestli to vyjde. Ježiš, kamu nahraj takhle, prosím. Kamu. Jajks, no tak to asi nepojde, nevíde no scope. No, než se staví. Zkusím ho odebat tím laserem. Za 90, hezky. Můžu mu zkusit dát no scope, ale jako pochybuji, že to vyjde. No, že nemám bounce pady ani. Quick scope. Nebo takový no scope, trash. On se dal 6 milionů splashů, ale... A škoda. Bum. GG. GG, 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 GG.